Chtěl bych vám představit novinku letošního roku. Jedná se o nepromokavý Dribbuk Medium. Kdy uchová vaše oblečení v naprostém suchu, je 100% voděodolný. I v případě, že by vám spadl do vody, vůbec nepropustí žádnou vodu, vlhkost. Zavírá se s pomocí rolování. Vzadu má dva vypolstrované popruhy na záda. Spíš než vám představit, bych chtěl spíš, abyste si udělali představu sami, kolik se do něho vleze oblečení. Má objem 30 litrů, ale málo kdo z nás si třeba dokáže představit, kolik to vlastně 30 litrů je. Tak pro představu vám ukážu, kolik oblečení se do něho vleze. Mám tady podvlíkačky, maskačové kalhoty, druhé maskačové kalhoty, mikinu hardcore, druhou mikinu hardcore, také zateplené ponožky, bundu obleku MCV Hardcore, kalhoty z obleku MCV Hardcore. No, vlak máme do 3/4 zaplněný, ještě jsem to tam nějak neskládal. Kdybyste to uskládali, měli byste tam ještě víc místa, určitě se tam vleze ještě nějaké spodní prádlo, ponožky, nějaké tričko. Bez problémů. Na podzimní výpravu, zimní výpravu, jarní, kdy jsou chladná rána, padá rosa, vaše oblečení bude krásně v suchu. Zarolujeme.